Lidi, tady je Jackie a já vás vítám u dalšího dílu z Train Simulatoru 2016. Ano, vím, minulém díle jsem to trošku pokonil a řekl jsem 2015, ale opravil jsem to v editu, napsal jsem vám to tam. Takže doufám, že se vám minulý díl líbil, ale určitě se vám líbil. A dneska, jak si můžete všimnout, tak se projedeme s rakouským railjetem, který jezdí samozřejmě na trase Praha-Vídeň-Graz, takový největší stanice. Tak, mám tady celou soupravu, nebo jsou to vlastně dva odlišní lokomotiva, je od autora HRQ, budete mít v popisku videa. A vozy s řídícím vozem, což je úplně luxusní, jsou od autora, teď si nespomenu, ale dám vám to do popisku videa. Je k tomu i lokomotiva, akorát, že ta lokomotiva není tak propracovaná jako od autora HRQ, takže jsem se rozhodl pro tuhletu. Od HRQ. Tak, tady je Rachot zase, doufám, že mě přesto uslyšíte. Takže, co bych vám ještě tak o tom řekl? Tak já to trošku oddalím, výborně. Tak, můžeme si asi nahodit Tauruse. Jinak všechno budete mít v popisku videa. Tady jenom pro rychlík s krysou taženej, tamhle je Taurus, který táhne dříví. A tady je Deutsche Bahn BR-101, který tahne taky dříví. Jakože ne úplně tahne dříví, ale to je jedno. Takže navodíme si Taurus, všichni už víme, jak se nazve Taurus, protože už jsem to jedno ukazoval. Nebo pro ty, který nevědí. Takže za prvý si dáte, víte co, tak já vám to vypnu. Já budu hodnej. Tak. Když sem vlezete, může být někdy zmáčknutý tohleto. Tak co uděláte, že dáte na zelený, vždycky to musí být na zeleném, je to vlastně brzda lokomotivy, tak. Máte baterie, dáte na start, on se vám to vrátí, počkáte až naběhne, dáte na dva, nebo vyberete si sběrač první, automatický, druhý a první a druhý. Brzdy, G nákladní provoz, R rychlý, nebo R osobák, prostě osobní. Pak tyhle dvě páčky, jakoby zapínač HV a zvedneme sběrač. Tak můžete si všimnout, že se nám krásně zvednul. Tak, zařadíme směr. Světla, dolů svítí jenom světla. Nahoru svítí budíky i světla, ale nepotřebujeme budíky, aby nám svítily. Tak, odbrzdíme. Pardon. Tak, a tamhle nám jede s úžasným Taurus, s úžasným repaintem od českej drah Railjetu, který určitě budete mít v popisku videa, jestli na ně nezapomenu. Jo, úplně fakt super je to. Tak dal jsem to, aby jsme se tady jakoby spotkali, dva Railjeti. Tak. My jsme připravený na jízdu, tak počkáme, až nám tam skočí volno, nebo volno nám tam neskočí, skočí nám tam posun dovolen. Nevím proč. Ale skočí nám tam prostě posun dovolen. Hrál jsem si s tím ve scénáři, ale nějak prostě mi to nějak nešlo udělat. Takže tam máme posun dovolen místo toho, no. A tak doufám, že vám to nevadí. Tak. Můžeme se rozjet takhle hezky. No to jsem řekl brzo teda, když už jedeme, ale to k pohodě, že jo. Tak jo, ani jsem neřekl něco k trati a k tomu, kde odkud vyjíždíme. Takže vyjíždíme vyjíždíme z Chocně. To určitě všichni znáte, protože tady mimochodem třeba nádherný takovýhle průsmyk, nebo dalo by se to říct průsmyk mezi skalami. Je to vlastně vydolovaný, nebo vykut, nevím. Je to vykutovaný prostě mezi skalami takhle, je to fakt hezký, v reálu to vypadá hodně hezčí. Když tak se podívejte na fotky. Tak, z Chocně teda vyrážíme, tady máte nápis Chocň. A co si můžeme tak ještě, takže jsme na trati PBO, nebo jmenuje se PBO, podle mě je to Praha, Brno, Ostrava, ale nejsem si jistý. Tak, jo, tady mimochodem prostě máme taky posun dovolen, tam už máme výstrahu, takže v pohodě. A nevím, proč tam je výstraha, ještě. Je to teda, zatím je to z Pardubic jenom do Český Třebový, ale určitě to bude ještě dál. No, nevím, proč tam máme červenou, takže kdyby tam někdy byla červená, tak
Se omlouvám, ale máme všechno volno. Máme všude, bychom měli mít volno, mimo, teda jenom kromě změny rychlosti třeba nebo takhle. Tak. Je, kolik mi zase jedem? Na 60. To jo, tady 115, takže v pohodě. A očekávě 80. To je super. To je super, super. Tak. Že teda vyrážíme schodně na trati PBO a pojedeme až do Český Třebový. Tak já tady zvolním. Pojedeme až do Český Třebový a pojedeme přes Ústí nad Orlicí. Vím, že tam Railjet nestaví, ale no prostě vidíte, třeba já odbíhám zase od tématu, ale tamhle je červená, ale přitom máme jakoby volno, bychom měli mít. Tak, vím, že ve stanici Ústí nad Orlicí Railjet nestaví, ale já to beru jakoby takový menší rychlíček, aby jsme se ho ukázali vůbec, jak vypadá nebo takhle. Takže takhle ho beru já a vím, že tam nestaví, ale já tam budu stavit prostě. Tak, to bych takhle řekl. 85, máme to tam. Tak. Jinak tenhle Railjet je docela populární. Ne, já zase neumím říct jedno slovo, populární. Jo, populární, to říkám dobře, nebo? Jo, protože už hodně let's playerů, který natáčejí Train Simulator, s ním natáčeli. Takže mám trošku zaostalejší, ale tak doufám, že mi to prominete. Jinak je taky od nějakého, jo, tady budeme brzdit, protože tady budeme přejíždět na jinou kolej. Jinak je od autora, ježiš, jak se jmenuje, teď fakt nevím, jak se jmenuje, ale je to z rakouských stránek. Train Simulatoru z rakouských stránek. 40, jo, dobře. A taky budete mít v popisku videa, je to teda o hodně promakanější. Je to promakaný ten Railjet, ty vozy s tím řídícím vozem, úplně stejně jako tenhle Taurus od HRQ. Takže úplně super je to. Jo, tady můžeme se podívat třeba i dovnitřku, že to je promakaný jako tenhle, ale tam tady bude ještě víc, ale tenhle úplně krásně jako. Můžeme vidět, kde jsme? Tak to tam nezjistím, tady až se stavíme, tak sám podívám. Jo, jinak máte tady dva pohledy. Jo, a dělá to úplně nádherný zvuky přes vejpky. Fakt úplně úžasný zvuky přes vejpky to dělá. To třeba ten Taurus nedělá vůbec. Takže to je úplně bombastický, jo. Tak, jinak vám chci strašně moc poděkovat, myslím, že jsem to ještě neříkal, protože už to natáčím podruhý, ale to je jedno. Jinak vám chci hrozně poděkovat za 600 odběratelů, kterých jsme dosáhli včera nebo předevčírem, natáčím to v pondělí, včera jsme jich dosáhli. A takže za to vám chci hrozně poděkovat a zase bude livestream, kdybyste měli něco na, jako kdybyste chtěli něco vědět třeba o tom, nebo vás něco napadlo, co by bylo lepší než livestream, tak určitě napište a budeme tam streamovat hry samozřejmě. Všechny hry, které natáčím, takže tam bude i Train Simulator a chci tam dát i ten Ski Region Simulator. Takhle, tady už můžeme těch 85. Chci tam dát ten Ski Region Simulator i jak jste o něj psali docela dost, což mě překvapilo. Ale tak proč ne, ono je to dobrá hra. Tak sice to není třeba úplně tak graficky superový, jako je třeba ten Train Simulator nebo Farming Simulator, ale je to hezký. Mně se to líbí a takhle. No. 85 tam bylo, že já se takhle, jo, dobrý. Nevím, proč tam je ta značka, když... Jo, vlastně vím, ne, nevím. No, tady div... ne, nebudu to teď řešit. Jo, dobře, dobrý, jedem. Takže za to vám strašně moc si poděkovat. Takže kdyby vás něco napadlo, tak pište dolů do komentářů určitě. Tak jinak jste si mohli třeba všimnout, že tahle trať není úplně tak promakaná třeba jako... Nevím, jako testovací trať, ale je to víc jakoby o realističnosti, že to je víc reálný, než aby to bylo úplně nádherný. A mně se ta trať líbí a budu jezdit určitě. Možná, že teď si dáme na chvilku od testovací trati pauzu a je to a bude to možná lepší, že budeme jezdit po týhle, co fakt existuje ta trať. Tak, a je to, jak jsem říkal teda, myslím, že jsem to říkal z Pardubic do Český Třebový.
Takže pak bychom si mohli dát z Pardubic třeba nějaký buď to osobák, anebo rychlík třeba z Pardubic do Chocně. Uvidíme. To uvidíme. Já vás střihnu, protože mi někdo volá a hned budu zpátky. Takže se za chvilku vidíme. Ok, lidi, jsem tady zpátky, řekl jsem sice, za chvilku se uvidíme, ale neuvidíme. Uslyšíme spíš, abych to řekl dobře. Jo, Sifa. Dobrý, už to mačkám, neboj. Tak škoda, že nejdu ovládat třeba tyhle panely. A nebo zrcátka, ty by byly dobrý, kdyby šly ovládat. To fakt, jo. Či tohle nejde? Ne, to nejde, ale tak, to zase tolik nevadí. Jak se mi tady hrozně líbí ty stíny, že když na začátku videa jste si mohli všimnout 80, jo, jde tě jenom 80, takže pohodě. Pardon. Na začátku videa jste si mohli všimnout, že sluníčko bylo tady. A stín byl tady a teď je sluníčko tady a stín je tady u nás. Jak se to krásně takhle mění, přesouvá, to je úplně boží. Je úplně boží. Tak možná bychom si mohli rozsvítit ty budíky. No. Vidíte, teď se stín zase přesouvá k nám. Tak ale já teď zasnu, protože nám do toho bude svítit sluníčko. Tak. Trošku zrychlíme, tyjo, ten Taurus jede úplně na pohodu, ten skoro nepřidává, ten přidal na začátku a to je skoro všechno. Tak. Tady budeme takovou chvilku kličkovat. Jinak ta trať je v úzovkách, nebo já jsem si ji tak rozdělil na takový dva úseky. To je z Prahy do Chocně, z Prahy, z Pardubic do Chocně, bez práví. Z Pardubic do Chocně a z Chocně do Český Třebový. Z Chocně do Český Třebový je to takový víc obloukovatější, jedete tam třeba maximálně tak 100, nevím, třeba tam se tam jede 120, ale ne 120, tam může jít maximálně, myslím. A z Pardubic do Chocně je to, že rovný, můžete tam jít 160 a takhle. Tak, akorát mě úplně vyschlo v krku, co tady mluvím. Takže já vás možná střihnu ještě na chvilku a jdu si natočit pití, takže hned budu tady. Ok, lidi, jsem tady zpátky, natočil jsem si pití a můžeme jet dál. A tady je ta krajina tak hezká, jak to máte ty lesy, to je takový zlom tady dolů úplně. A nahoru, to je dobrý. 85, výborně. Tak, tady ty lesy, jako nevypadá to tady vůbec špatně. Tak. Tady je to hezčí teda, protože třeba když projíždíte z té Pardubic, zatím v Pardubicích to, tam je to prostě rovně, jde tam 160 a je to takový to, tady to máte hezký takový přírodu. No, je to takový hezčí. Pro mě teda. Někdo má třeba rád, když jede hodně rychle. Vydržte. Se to jenom zdálo, nebo ne? Tak to krásně píská. Ne, nezdálo se mi to. No, mi tam chybí nějaký vlastně ten. Jak to krásně pískalo v těch obloucích, ne zatáčkách. To je úplně nádherný teda, jak to píská, přijíždí přes vypky, to je lepší teda než ten HRQ model. To je teda fakt. Tak, ale trošku zrychlíme zase na 85. Ale dobrý, je takhle. Mě zajímá, když si to, jo, vlastně z Ústí nad Orlicí do Český Třebový, tam se projede hodně rychle. Nebo hodně rychle, no, 120. Taurus může 230, ne. Jo, myslím, že jo. Jo, má konstrukční rychlost 230, myslím. Myslím, že jo. Tak, v Německu, myslím, když jak jezdí, nebo v Rakousku, ne v Německu. V Rakousku, jak jezdí Praha, Vídeň, Graz, tak tam jezdí. Tak, tam myslím, že může jezdit na jednom úseku 230, takže to je super. Jo, tady je super rovinka před Ústí nad Orlicí. 85, to je super rovinka, jo. Tady je návěs pro elektrickou trakci. Připravte se na stažení sběrače. Já vyzkouším tady, když vypnu tohle, jo, tak se stáhne. Protože mě se jednou něco stalo, že očekávej 40. Super. Jo, vlastně já tady tohle vypnul. A on furt byl to. On furt byl to dole. Ne, nahoře. Tak jo, očekávej 40, jo, no tak, jo, tady to musíme stáhnout, ne, super, tak to se nám hezky nepodařilo, jo, Sifa, mačkám tě, super, to se nám krásně podařilo, tak já už nevím, ať si tady mám zpátky na to sběrač, nebo já chvilku počkám a pak ho nahodím,
To se nám teda podařilo, my se na to krásně připravujeme a pak to tady takhle vyfailím, no tak to je super. No fakt super, tak 40, ale máme návěstidlo ještě před sebou, krásně na to vidíme z dálky, takže můžeme brzdit až u návěstidla. Jo, teď nebrzdí vlastně ani dynamická, super. A jo, to už můžeme dát nahoru určitě. Nebo? Asi jo, hele. Tak jako, může. No, teď krásně brzdí, už je dynamická. Tak. A jdem do té vyhybky, aspoň 45, aspoň tak 45, ale to je jedno. Tak, tady jedem na nástupiště, které jsou tady, veš. Tak, ty tady jsou docela křivý ty kole, jako tady třeba takový, no to je jedno. Tak. To je nádherný, ten railjet je fakt úplně nádherný. Jak to klapá přes ty vypky, to je taky úplně boží. To je fakt úplně boží, já jsem tak rád, no moje, jak to klapá, jak to píská v těch obloucích, to je fakt úplně boží. Já tady už konečně budu moc otevřít dveře, tady jsme nemohli. Tak, tady jo, naštěstí. Tak, jinak kdybyste chtěl třeba návod někdo, jak se dělá scénář, tak určitě pište taky. Něco v tom umím, neumím teda úplně všechny funkce, ale něco. Tak. Tady máme tam volno, což je dobře, a tady konečně bude moci 120, nebo možná tam je 120 je tam, ale 160, nevím, jestli tam je. Myslím, že tam snad je, ale nejsem si teď úplně jistý. Tak. Se nám to načítá, jak se nám to seká. Ale tak v pohodě. Tak odbrzdíme. Tak podíváme se dozadu. Super. Tak. Výborně. Tak, takhle něžně. Říkám něžně, zastavím, ale tak už zastav. To bylo zastavení teda. No, to je jedno. Tak, otevřeli se nám dveře. Jenom doufám, že se vám tak líbilo to video, jak jsem dělal. Nevím, jenom tak mě to napadlo s tím Taurusem. Tady nevím, proč se neotevřeli dveře. Ale tady se otevřeli, takže to umí otevírat dveře. A možná tady už se to nepovažuje tolik za peron, takže tam už se neotevírá. Jinak to krásně i pípá, třeba když se zavírají ty dveře. Můžete poslouchat. Jo, za chvilku budete moc poslouchat, protože to trvá. Nebo trvá, protože já nevím, kdy tady máme odjezd. 18. Když už jsme měli dávno odjezd, tak ty dveře zavři. Tak. Jo, tady můžeme zdvihnout sběrače oba dva. Tak. Ale tohle chci vypnout. Jo, je to nádherný ten rail, že tak. Jinak se podívejte určitě. Jo, teď jsem se nezaseknul, teď jsem vám chtěl nechat jenom to pípání. Tak, nebojte, stánem ten sběrač, nezapomněl jsem na to. Já bych mohl odbrzdit. Tak to bych mohl, jako to se tak většinou dělá. Ale tak nemusím. No. Tak. Tady zase návěs pro elektrickou trakci, připravte se na stěžení sběrače. A dám jenom zadní zase, tak. Já teď nevím zase, u čeho jsem to skončil. Jo, určitě se podívejte na můj Steamu chat Jackie.cz1, kde jsou třeba různý obrázky nebo screeny z Train Simulatoru, nebo ať je to Train Simulator, tak i z jiných her třeba. Takže určitě se podívejte a já vás střihnu a hnedka budu zpátky. Tak jo lidi, jsem tady zpátky dneska, to je takový stříhací díl, bych to viděl tak. Super, tady to je výstražný. Tak, super. Super. Tak to klape přes ty vypky, možná s ním vás otravu, ale já z toho fakt nemůžu, to je úplně tak nádherný. Fakt úplně super, víte. No. Jsem tak přemýšlel.
Nebo, ne, vlastně dobře, byla přehozená ta vypka, dobře. Tak. Přidáme, tam byla 70. A tohle je 120, výborně. Mám takový pocit, že už můžeme, ne, nemůžeme ještě. Jo, už můžeme, dobrý. Tak. Super roze, já dáme tomu plnou pecku. Tak. Jedem. Konečně se trošku projedeš, tak za to vem. Tak. OK, tady se zase nastaví nějak pohled. Jedem zase, ne, vlastně tady už se může 120, já jsem nějaký. Tak, houknem, ať nám tam nikdo neskočí. Asi kdyby nám o nás třeba nevěděli, že jo. Tak. 120 máme za chvilinku. Tak, tady možná bude i 160, já se podívám. Jo, no tady je 160 už. Aha, tak to se podívám teda do záznamu, kde jsem to přehlídnul, protože já jsem ji tady nikde neviděl. No, tak se tady projedem 160. A tak proč ne? Tady už je to taky takový rychlejší, ale mezi tou Chocní a Ústí na Torlici je to takový zatáčka a všechno. A je to takový hezký, ale tady se zase hodně rychle projedete, takže je to v pohodě. Tak, ale tady už nám zbývá jenom pár kilometrů do, no 10, ani ne. Pár kilometrů do koneční stanice, do Český Třebový respektive. No, takže to znamená co? No, co to znamená? No, že za chvilku bude konec dílu. Tak, ale určitě budou i další. A při streamu, jestli jsem to neříkal, tak se projedeme teda v train simulátoru a projedeme se s railjetem, ale z řídícího vozu. Tak. Samozřejmě si budete chtít, protože kdybyste chtěli z té lokomotivy, tak se projedeme z lokomotivy. Takže. Super. Je tady ty markery, nebo co to je? Co to je? Dlouhá Třebová. Jsem to řekl trošku pozdě, ale to nevadí. Tak. Jedem. Jaký? 155, 160. Tak. 120, super. Tak, ale my já to tady trošku nechám rozjet. Tak, nebo můžeme to takhle trošku zabrzdit a ono to bude pomalinku brzdit. Vím, že já zase nevím, ale kde je ten rychlostník. Aby tady na mě někde nevybofnul. 90 pendolino. Super. A oni jsou tamhle podle mě. Byli tam 120, jo? Asi jo. To je tady taková pustina, tady bych fakt chtěl bydlet. A tak proč ne? Co tam bylo? Připravte se na stažení sběrače. Jo, my jedeme zase dokonce i míň. Co tam bylo? Já nedávám normálně pozor, nevím. To se nějak vyřeší potom. Se bude potom brzdit na emergency. A já mám také pocit, že tam byla 90, nejsem si úplně jistý. Tak, tady bude... Stáhněte sběrač. Jo, nemusíme stavovat. Ale jako tak to se nedělá. Viděli jste to, se podívejte. Protože tam to nebylo. A pak najednou si to rychle to přeměnilo. Tak teď zase nevím, co je tedy za rychlost, protože jsem řešil tamto. 90, dobrý, tak jsem měl pravdu. Třeba pak podívejte, jestli jste to neviděli, tak si to vraťte, protože to bylo teda škaredý. Tak, to bylo teda velmi škaredý. No, ale tak co teda? Teda co teda? No tak co? No jo, no, ale tak co se dá dělat? Tak, co tady je? Tady to krásně buguje, ale to je pro druhou stranu, tak to. Tak my máme očekávat 40, protože pojedeme do výměn. A jo, to, ta česká třeba má dobrý hlavy. Z hlaví. Ne hlaví, ale z hlaví. Tak. Ty tady jsou samý výstroje, jenom my jsme měli očekávat 40. To je dobrý. Jsme takový originální. Tak 70, ano, my stejně máme očekávat 40, ale to je jedno. Tak, ale tady to můžeme mazat. Těch, kolik je tady, 90 povolená, klidně 90, protože 70 je těsně před návěstidlem, kde my máme 40, takže je to úplně v pohodě. A stejně jeden pod skoro 70, takže to je úplně jedno. Tak. Super. Jo, tady vidíte,
Tady je 70, dokonce 75 a tamhle hned to návěstilo pro 40. Tak. No teoreticky za tím návěstidlem ještě nemusím mít 40, vadilo by to, kdybych jel do té vyhybky až víc než 40. To by vadilo teda, ale... Tak... No. To je jedno. To je jedno. Tady jdem do rovna. Jo. Počkejte, to mě zajímá, jak bude klapat. To je úplně boží to. To je fakt úplně boží. Tak a tady to zase rozjedeme. Tak a přijíždíme do Český Třebový, takže jestli se vám tenhle díl líbil, tak určitě dejte like. Jestli chcete, aby tahle série a všechny, celý kanál pokračoval, tak dejte určitě odběr. A nebo napište něco do komentářů, buď to k téhle sérii něco, a nebo co se týká téhle série, nebo co třeba chcete zkázat mě, nebo třeba něco na livestream. Tak co by vás napadlo, že by mohlo být dobrý. Teď doufám, že jsem si to nedal na tu slepou kolej. To by bylo úplně nejlepší. A ne, neměl bych, ne, nedal, naštěstí. Tak. Přijíždíme do Český Třebový s časem 12.26, takže tenhle cvik bude zhruba 27, 28 minut, 26 minut, nevím. Tak. Takže jestli se vám tohle líbilo, video líbilo, tak určitě dejte like, jestli chcete, aby vám přišla zpráva, když nahrajeme další video, určitě dejte odběr nebo subscribe, anebo napište nějaký hezký komentář. Tak já se na vás budu těšit do dalších videí a tady jenom zastavíme. Už tady je ten peron napravo. Protože ten jestli je pro nás, no tak to je teda... Ne, ten není. Pro nás je ten nalevo. Jak to skřípe, to je taky nádherný. Jo, tady to hodně rychle odbrzdí. Tak. Zastavili jsme, otevřeme dveře. Co to bylo? Tam něco říká německy, ta paní. Ta paní něco říká německy, ale opravdu fakt netuším, co to bylo. Já my si ani neotevřeli. Tak něco asi se to celý potěntělo. Proč to nejde? Jo, ono už jo? My jsou otevřený nebo ne? No, to je jedno. Tak well done. Ale jaký bet? Jo, otevřený jsou. No, protože jsem nenabral lidi v chocni, no, protože tam to nešlo nabrat. No, to je jedno. Taky mějte se hezky a uvidíme se u dalšího dílu. Nevím, proč tam vede mám tohle, protože jsem je vlastně nemá, to je jedno. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího dílu. Buďte z téhle série, anebo z ní. Mějte se a ahoj.